Tak ve 4 začalo pršet, opravdu jako podle předpovědi, tak dobrý. No, teď už je 6:30. To extra tady takhle zvednu. Předně místo. To teď budeme takový válení, co? Ale nám to nevadí. Nevadí nám to. My tady máme vodu, papáníčka hodně. Tak tady počkáme prostě na to 3 hodiny, to nás nezabije. Moucha, ale... Ještě jsem chtěla říct, že tady je každou noc fakt velký světlo od měsíce. A i když třeba včera bylo zataženo, tak taky tady bylo světlo. Tak já nosím vždycky každou noc si prostě normálně fakt přikrývám oči. Protože je tady fakt světlo. Je, ale zároveň jako jsou vidět hvězdy, když není zataženo, to je zajímavý. A to bude teď teprve úplně někdy. Normálně máme světlo ve stanu. To normálně. Budeme moc chodit v noci. To je kafíčko. A vločky. A vločky. Tady máme mangy. Family size. To jedno balení má 1400 kalorií. A já bych vlastně fakticky podle toho, co mi ukazuje hodinky, měl sníst 3 tyhle ty balení. Takže jsme na dietě tady. A je to mnohem lepší, nebo takhle, prostě ať si každý jí, co chce, ale pro nás je to mnohem lepší než nějaký sladkosti, protože to je opravdový jídlo. Je real food. Jo. A je to fakt výborný. Já normálně sušený ovoce moc nemusím. Ale tady jsme si oblíbili rozinky v kombinaci s mandlema. A nebo sušený třešně teda. Nebo sušený třešně a mango. A to já normálně fakt jako sušený ovoce jim jenom v nouzi. Ježiš, to je dobrý. Ještě jsme si koupili od Kvarka, jsou takový ty nejlevnější vločky hned po takových těch vločkách, co se vyrábějí přímo jakoby pro ty obchody. A to máš měl dobrý nápad koupit vločky s malinama. A vůbec to nechutná uměle. Taky bych to rád ochutnal. Mňam. Ježiš, to je dobrý. Teď šel nějaký pán ve věku mých rodičů a říkal, už neprší, dobrý ráno, už neprší. A jako my asi jsme vypadali, že jsme tady jako nějaký líný lemry. Přitom my jsme prostě stávali celou dobu, já nevím, vždycky asi nejpozději v 5:30, ve 4, já nevím, ve 3:45. A teď jsme si říkali poprvé, že když prší, tak tady uděláme jako takový hezký ráno, že jsme si udělali teplý jídlo a teplý kafe, to je úplně jako pro nás prostě svátek. A on tady takhle na nás spustil, ale bylo to jakoby vtipný, on to jako nemyslel špatně, jsme se s ním potom chvilku povídali ještě s jeho ženou. Tak to bylo prima. Zelený kopce. Jdeme takhle taky do kopce samozřejmě. A cestička je pěkná. V noci jsem se teda moc nevyspal, každý 2 hodiny jsem byl vzhůru. Teď když prší, tak chci kontrolovat. Je to blbý, ale jestli je dobře postavený stán do toho zípeku, tam když se postaví to trošku hůř, tak tam prostě stačí posunout baťoch a už vám tam teče voda. Takže no ale postavil jsem to dobře, takže jsem nemusel se takhle budit. No, teď to budeme mít, kolika? Teď jsme 1700 a polezem ne přes ten kopec, ale zatím je další kopec, to je 2150 metrů. Pak by se mělo jít střídavě dolů nahoru, taková hřebenovka. Tam jsme právě nechtěli spát, tak aspoň uvidíme, jestli jsme udělali dobrý rozhodnutí nebo ne. Ganičko, 396. už je to míň, to je smutný okamžik tohleto. Smutný okamžik. Ještě když se jde do kopce.
To jsou pořádný kopce. Na té kameře to nebude dobře vidět, ale jsou to teda krpály. Sedílko. Anička nasadila tempo, teda vždycky, když jsou mraky, tak to jako Lenka jede. A pak už snad tamhle půjdeme dolů. Úplně nádherný flek. S výhledem teda teď není, že jsou mraky, ale jinak, viď? Kaktusy jsou tady, úplně. To je flíček. Jaký? Jo, teď jsou nějaký kulatý, to jsme ještě neviděli možná tyhle ty. Táme taky. Sušíme stán, dali jsme si oběd, což byla sýrová bageta se sýrem. A ještě nějaký tady dáváme sušenky a to sušený mango a Cliff Bar. A Tomáš přesypal limonádu do těch lahviček, jak jsme říkali na motelu, a ještě přesypal protein. Uvidíme, ale to bude určitě fungovat, protože dávat to tam bez toho, jinak, i když máme takový ty plastový jako naběrátka, tak to je oprus a špiní to hrozně moc tu lahvičku. Takže tady to bude určitě skvělé řešení. Tomáš nesklamal jako vždy. Dali jsme si pauzu na jídlo, usušili jsme stán, ten jsme se tady rozprostřeli. A jdeme. Máme v zádech 1,5 litru vody, ale je to z takový tuňky, kam všichni dávají ruce. Tak zkusíme, jestli tu vodu nenajdeme ještě po trailu nějakou. Lenka měla i péřovku, že jo, přes pauzu. Tak jo, tak jdem. Tak po 16 kilometrech, teda mílích, krásná voda. Tak si tady vezmeme. Dáváme kafe, jsme nějaký zmožený, že jo? Ale místo je to úplně nádherný. Krásná voda, studená. Tady nahoře je trail. Prostě to je úplně nádherná panenská příroda, nedotčená. Vem si, také to třeba vypadalo v Praze, víš, než jsme to tam zabrali. Pak skákal z toho Šemík, jo, Vyšehrad. Úplně nádherný. Nádherný! Neplánovaně jsme teď narazili na takovou pěknou vodu, ale já si myslím, že to je kvůli těm dešťům, co byly, nebo tomu dešti, co bylo večer, protože ona stojí i třeba tady, takže to prostě teklo. Ale tady stojíme na nějaký platformě. To ukážu. Takže tady, když je voda, tak je tady krásný vodopád, tamhle to padá. No nádhera. Takhle dál do kanionu. Jdeme si nabrat vodu. Tady to teda hodně slušný. Kousek odsud je i moc pěkný camp spot. A tady by měly být dole ještě nějaký bazénky. Se půjdu podívat. Jo, tak tady teda, hele, jako. To je teda hodně pěkný.
Ty jo. Moc pěkný, tady teda v těch hicech by to bylo úplně špičkový. Tamhle dál jsou nějaký bazénky. Moc pěkný. Tak vezmeme vodu a půjdem. Ovšem, tak tady je něco. Co? Tamhle budeme spát podle mě někde. Nebo tamhle, jak je ten plácek. Tamhle možná. To je nádhera. Takových kopců. Tak tu v noci ho dáme spod. No v noci. No v noci, no je už je tma. Ono je 7:30. No je tma. A tady jsme našli, že tady nějaký chudák zapomněl normálně, tyjo. Ale ani mu to jako nemůžeme vzít, protože nevíme, jakým šel směrem. A teď, když bych to jako odnesla, tak No. on se proto může vrátit a jako já to odnesu někam pryč, že jo. A to je komplet to. A ten má tu sestavu jako my, hele, taky Katadin. Jej. No, a co s A teď tím? to musel zjistit, No zjistil to u další vody, no. že se proto nevrátil. No tak ty, já nevím, tak ty by se zvracela třeba jako 15 mil. No tak další voda je jako za No, jsme se no za vrátili na 6. 8, že jo, takže No dobře, no tak. tak asi bez vody bych se asi pak vrátila jako. Chudák. Jenčka tu zachránila kaktus, takhle kolem něj si dávají vždycky kamínky. Tady je aby- takový zvyk, jsme si všimli, že když jsou nějaký malý kaktus, tak se kolem něj dávají kameny, i třeba na trailu to vidíme, aby ho někdo nezašláp. Tak. No, padly. Nejoblíbenější část dne. Ještě dojídáme sýr, pečivo z města, voříšky a ještě si dám sušenky. Dneska jsme nestihli večer už uvařit, jak jsme přišli pozdě. Tak ahoj! Ahoj.